Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. A tady to je mapa, kterou tam našel Zakir. Je to mapa ze serveru Parkour Maps, omeno Parkour Maps, a vlastně odkaz za sebe je ke stažení v popisku videa, že se tam můžete najít, stáhnout a zahrát. Jinak pokračujeme potom, co měl minulé Zakir ty lagy u mapy od Saubika. Takže máme pořád 11. ledna, 2:30 odpoledne, takže můžeme asi začít, ne? Jsem to měl trošku zamotaný ten úvod. No, ale můžeme. Tak můžeme začít, tak jo. Jak ze začátku se tady teďka Zekir spawnul někde ve Voidu, takže se zase rychle propadl dolů. Ne, já jsem se nepropadl, já jsem na mého jet, ale keď jsem ho survival. Jo, no. Nevím, co to bylo. Si mám buchou, ale mi to ubralo 3 srdiečka, ale jsem mohl jet a teda už to nejde. No, zase s ním nějaký cheaty, takže nějaký pravidla tady asi nejsou, tak já už přečíš třeba tady. Hej, to bylo ty kruhle. Ty nečteš nebo co? Ty se mě buchají. Asi ne. Já ti potom něco ukážu. Hej, oni mi znu. Ahoj. Tohle mě obejt. To je na nový rok, víš. Asi dělaný ta mapa. Tady to je napsaný. Zmáčky pro nový, pro novoroční dárek od Mirgeuxe. A to tady právě tady v tom byly ty rachytle. Mirk nechal nějaký rachytle pro tebe, aby si s nima zahrál. Máme je dát do těch dispenzerů. Co jsou tady v těch dírách. Žádné dispenzery. No, že to by to nebouchalo. No dobře, bouchalo, no teďka. A předtím ti to nebouchalo. To tam to bylo nějaké divné. Jo, no asi s ním mokrý střelný prach. A za to všechno vypouštěm. Kolik toho ještě máš, prosím tě? No, už iba... To je to a ještě potom jedno. To taky klípři z toho. Pěkný, pěkný. To jsou posledné. Kde to nebuchají, ty jsou čisté. Tak jak vypouštěm. To jsou iba také... Tak já robím, má to natočený ty tvoje ohňostroje, tak... A tady asi vstup dolů, tak... Lezeš nebo mám líst první? Já se bojím. Já to mám dobrý, protože lezeš první, takže... Je to nějaké dlouhé. No, už to vidím spodok. Já pouštím stopky, dobrý. To ti nemohla dať vodu. Co tam je? New Year's present. You have birthed the sky. Bacha. Nie. No tak už jsme dohráli. Thanks for playing. Aha, tak to je asi, jsme se spawnuli na konci. Ježiši. Skákej. Nie. Aha, on tam je žebřík, tyjo. Já to tě chtěl schodit. Počkej, kde to jsme? WTF? Tu jsem se spawnul, jinak. Počkej, ale my jsme někde... On je ten parkour asi tam, ne? Není tam, je to ten parkour. Počkej, kde to jsme? Počkej, v jaký jsme tady úrovni schválně? 38, tak to... Aha, tak tu už jsi spadnul, tak ty jsi dobrý amatér. Počkej, jako co to je? Ale ne, já jsem spadl do toho Voidu. No však jo, právě proto, říkám, že jsi spadnul. Počkej, jako ale... to... A do prdele, já taky. Ne? A už padám taky. Au, jsem mrtvý. Já jsem tu. Kde jsi ty? Já jsem tam, já už lezím zase dole. Aha, tak já ještě jsem tady nahoře, já jsem teďka spawnul taky nahoře. Aha, tak jako co to je tady to? Počkej, tak si zkus dát game mod, pojď nahoru a zkusíme se nějak dostat do toho parkouru, jo? Počkej, no tak to pojde asi tu. Aha, my jsme nějako, tu je asi koniec. Já říkám, že tady to je asi konec, že jsme se spawnuli na konci. Tak počkat. Pro ně ten žebřík, ten... Bye bye. Njau. Počkej. A zkus tam někde najít začátek, já jsem hnedka u tebe. Tak já tě partnem. Dobrý, já už letím. Tak. Počkej, tady něco je, hele, tady něco je. Tak pod tím je pár, aha. Asi jsem to našel. Level 2, tak počkej. Tady je level 2, co je tady? Checkpoint. Co tu je?
Jo, to je ľahké. Počkej. Počkej, tam pod tým je niečo. No právě proto, tady to heňa trošku víc, to počkej, to bude ještě sranda tady to. Co je tady? Napsáno. Checkpoint. Checkpoint. Tady je nějaká láva, nějaký nedrbrky. A tady těch žebříků dolů je hodně. Jo, tady to je hodně velký, tady toto. Tak tohle jako, nevím, nevím. Počkej, tady Je. je... Není... Co je tady to dole? Musím sem tu mrknout. Ahoj. Pěkný výhled, není-liž pravda? Ne, Hidden Star. Ne, Nether Star, ale Hidden Star. A tady už je dole Void. Ne, blbě. Tak já nevím. Tady už jsem teďka na nule. Tak já nevím, kde je Star. Co jsou třeba tady ty dvojitý žebříky? Počkej, co to je? Aha. Schovaný level je tady? Ty dvojitý žebříky, jak jsou? Počkej, tak... Tohle se mi nelíbí, kurnifi, co to je za mapu? Co jsi to zase vybral? Já ne. Co je tady to třeba? Já jsem někde dnu, počkej. Level 3. Level 3, tam byl level 2, tak poč... Počkej, my to Tak to musíme... potom bude Level... checkpoint. Tam je nahoře je ten level 2, tak ten level 1 bude někde nahoře. No. Počkej, jestli my jsme se neměli skočit nějak ze shora. Jestli my jsme tam měli nějak skočit ze shora někde. Počkej, tu je. Tu je level 2, tak tu bude. Tady iba jednička, podle mě. No, tu. Ježišmarja, my jsme hloupí. My to tady hledáme. Co je tady? Lockdown. Level 1. No tak. Pozri. Obtížnost 1 z 10. Pozri, lockdown. Wow. Škoda, jsem tě... Ježišmarja. A No sletím tam sám, já tě chci hitnout a sletím tam sám. však já mám kreatu. Počkej, no tak jdeme na začátek, to jsou nějaké schody. Však tady to bude začátek. No tu Aha. jsme se mali spawnout. Asi jo. My jsme se možná Ne, asi. spavnuli nad tím, počkej. Kde to je? Jo, tak... Tady kde jsi? Nemůžeme. Když má tak... To se netrefíš do takový škvíry? Ale ne, já jsem vás Ale odjel. tady kde jsme? Hele. To jsme se spavnuli celkem daleko od toho. Tak pojď naspäť. Já to zavřu. Dobře, tak Tak ty já. to zavřeš. Já si Jsem dám... rychlejší. Já si dám survival zpátky. Já jsem survival. Nahoř Au. máš. No Aha. takže. Ahoj. A vítejte na Sky Park Parkour. Takže... Pravidla. Můžete hrát s kolika lidmi chcete. Nehackuj, nečítuj. Aby ses dostal na, do cíle. Hraj na peaceful. Počkej, to možná musíme nastavit. Možná... Kdy? Ne, říkám kdy. Kdy? Nula. Hraj na peaceful, užij si. Nebo měj zábavu. Běž touhle cestou, co je tady? Checkpoint. Používejte tyhle tlačítka pro checkpoint. Takže to nic nerobí, to asi. Asi ne, to asi jenom jako příklad. Mango, vůj to nemůžu. Dobre. No tak to jsme vypušťali. No, to byly ty rachejtle. Co to je? Hidden levels. Tu je něco, počkej. Nie. Najdi a dokonči všechny schované levely. A, voda. Něco si přej, to je asi jako stud na přání. Je to, tato mapa je velmi těžká. Jo, Je pre konečná lepší. část je velmi těžká. Pouze nejlepší to zvládnou. Byl jsi varován. Co tam je? Každý skok je Možný. možný. Nepodvádí, nebo něco takového. Uvědom si. Nevím, Budeš co je rečovat. ráč. Nevím, co je ráč, takže... To je jedno. Zvlášť, nebo že prostě budeš. První část mapy je lehká. To jsme teďka viděli. Level 1. Nev test. Difficulty 1 z 10. Level 1, to je ľahké. Ty jo, tak to je hardcore parkour tady to. Ty jo. Tak jak bys hodnotil tady tu mapu? Nebo tady tu část? Checkpoint. Pokud si spadnu, měl by si to vzdát. Checkpoint. Nic se to neudělalo. Level 2. Není to pro nuby. Obtížnost. Je, on spadnu. Obtížnost 2 z 10. Trošku větší challenge. Ty vole, já jsem taky spadnu. Na Já prv. jsem to přeskočil.
Proč jsem se tam rozbíhal, když to je jeden blok? Moje počkej, kde to budu? No tak tam, keď jo, si to stvačilo. Jo, dobrý, jsem tu. Typikuj to jde na jeden zátah, tady to. Však jsem byl daleko, že mě se to potom jde kuslo. Ale prosím tě, jsou výmluvy tady to. Jsou všechno výmluvy. Pohoda. Pojď, já tě budu sledovat, skákej. Ne, hlavně. Ne, já to taky spadnu. No, vidíš. OK, tak chváleme spolu pěkně. Au, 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 ahoj, au. OK. Myslím to mal, že nemám magii. Ty jsi říkal, že žádný nemáš. Ale iba sem tam se mi to... Nie! Ty už si zase spadnul. já už myslel. Tak to je taky najednou, to se ani nemusíš rozbíhat, to je fakt pohodička tady to, akorát že... Sam se rozběhl, je. Akorát že je nejhorší, že ti občas nevíde krok. Ty vole! Jo, tak jsem to dobře dal. A já už jsem to dal. Cigan. Ne, počkej, ještě ne, ještě. Ty jsem v rohu, teď jsem v rohu, že jsem zhruba v půlce si musím. Tak pojď, kašte. Možná už šťastě. Já se na tebe podívat. Jak ti to jde pěkně. Pojď skákej. No. Ježišmarja, on zase spadl. Tak mi jen za to mi sekně, mor. Ej, ty jsi měl dneska natáčet, dali vás randa. To by se možná ten tvůj obraz daleko větší. Ne. Aby se lidi pobavili. Já bych zase tady v klidu koukal, jak venku chumelí. Konečně. Po tom včerejším dešti. Hej, vlastně to jde tak zběhnout, iba. Výborně, přišel na to šikovný chlapec. Bez do prdele. Já jdu skákat. Já to tady přeskakuju třeba po dvou, tak v pohodě. A jo, on to fakt jde se vyhnout. Tak jsem, jak tam byli třeba, pak najednou byli dva, jak já jsem ale, tak já jsem šel potom v okraji, ale jsem tam sletěl. Checkpoint. Tak to jsem byl za půlkou dokonce. A jak tady to je v pohodě. Level 3. Já ty... Pilar. Pilar jsou, soupy, no. Difficulty 23. 20 teda, ne 23. Hele, ty rebríky tam úplně za... Co pak? Nič. Ale já ty rebríky si nešlo rozběhnout. On nesmíš stát u toho žebříku, on tě ten žebřík zpomalí. Já mě to až děl spavnul. Kde seš? Ty jsi tam nedal ten checkpoint, ne? Tak se tam tak... Tak pojď a tady si tak dohle nastavíme sedhome, já skáču zpátky k těm žebříkům. Au. A dáme si tu sedhome, jo? A to nespawnuješ někde v řiti. Set home. Ten rebrík. Říkám, nestojí toho žebříku, já už jsem na prvním. Druhý, a teďka nevím kudy. Jestli mám skákat rovně nebo doleva. Teď fakt nevím. Co myslíš? Sem? Nebo rovně? Njau. Njau. Jak to dál, prosím tě, jestli kolem jenom tak mihnul. A já právě nevím, jestli tady mám skákat rovně nebo tam jak skáčeš ty. Co myslíš? Co je pár líp? Já se to možná voš. Já se to možná voš, když mám skočil jsem hnedka. Rovně jenom. Když jsem neskákal tam okolo. Tak ty jsi cheater. Já nejsem cheater, ty jsi cheater. Já nevím, kdo tady lítal a měl přitom survival. To byl glitch. Počkej, co to? Šel jsem nahoru, že jo? A kde je checkpoint? Proč to je lehké? Ogi. Yeah. Level 4. Cesta z lapisu. Difficulty 3 z 10. Prdele. Ty jsi spadnul? No tak mě se to zase seklo. Je to jde úplně hladko pod nás. Buch. Hej, mě to... Ty, já jsem to mám dal na jeden zátah. Hej, ale mě to spadnul úplně hore. Tak počkej, já jsem za chvilku možná budu taky. No, já jsem tu taky. Tak si dej kreativ a když tak tam doletíme. Říkám, že tam doletíme. Ok, mod 1. To bylo dole, co? Nahoru? Drozdě, tu. Kde jsou ty žebříky? Z které strany? Tam jsi od žebříku. A když tak si tady zase dej set home ještě. Mm.
Ty piko, já se bojím, že mi to tady rozrazí v okno, jaký je tady vítr. A ne, fakt, on to tady docela s tím romcuje, jako. Au. Tady je, to... tady je fakt docela vítr. Narazíba. No, ty se tomu směješ, ale jako, no, kdybys to tady měl před monitorem, nebo spíš za monitorem, to okno hnedka, tak jako... Já jsem to proskákal. Kde jsi, jo? Ty jsi tam. Tak pojď skákej, já tě potom už tak portnu, když spadneš. Já si to dám? Já si tady zatím už tak dám z další set home pro jistotu. Ní. To jsi spadnul? No. Chceš portnout? Ne. Já to dám. Dobře, řekl jsi to sám. Já jenom, že už máme zase nahráno 13 minut. Čekaj, tak. Ně! Už jsem tam bol. Vždycky se něco ti poradím, skákej to najednou, zastav se tam, když máš teda ty lady. No vedi, já se vždy zastavím. Když si budem dávat set home. Ale ty si radši dávaj ten set home, když skočíš vždycky po každý a každý blok, jo? To každý, ne. Tak dobře, tak po jeden. Ale ty nejsi schopný to očividně asi proskákat najednou, díky těm lagům. No. No a teď si jej třeba set home. Ať máš aspoň něco. Já ti to budu říkat. Teď si třeba dej další. Dej si ten set home, nebo zase spadneš. Pojď, poslední kousíček, poslední tři. Dej si set home. Spadneš. Nebo ti pomůžu. No li to říkám, že spadneš, no t- že ty mě neposloucháš, já nevím. Proč je na tom vtipne? Co? Proč je na tom vtipne? Že jsem si ten home dával. No vidíš, aspoň něco. Tak pojď, teďka si tady spadnu, tak pojď, dáš to. Ne, set home. Radši? Ne. No, výborně. Ty rozdě, tu. Checkpoint. Já si mám taky. A co je tam to tlačítko vzadu, nevíš? Tam je totiž ještě jedno. Nedošáhneš tam? Ne. Tak běž dolů. Ne. Ty. Co máš tady se home, tak pojď. Asi musíme skákat tady, tak počkej, co tady je. Ty chodíš. Ne! Já jsem chtěl přečít... tak aspoň přečít tu cedulku, co tam je teda. Když jsi neschodil. Level 5. A tam? Difficulty. 3 z 10. Počkej, jde sem. Jo, jsem tady dobrý. Tak skáči. Pojď první. Se bojíš, co? Na jeden zátah. To je možná šlo celkově na jeden zátah. Já taky ne, tak... Počkej, jestli tam set home. Já tam potom taky. Dobrý, dám si taky. Hop. Já padám za tebou. A ty jsi zabil jsi nějak dřív? A co si tam spadnu? No tak, ne, jsem dal home. Aby mě to rychle zabilo. Dobrý. A teď mě to nezabilo. Hej. Co jsi si nepomohl. Ty jsi měl radši, kdyby si vždycky spadnul a pak teprve si dal to home. Když stejně tě to vždycky zabije. Tak, já jsem v rohu. Pojď. Co tu je? No, tak teďka jsi si stěžoval, že ti to nejde, tak počkej na to, co nás čeká teďka. To se ti nebude už úplně líbit. Kolik nás to ještě... Ale možná to čeká ještě potom jeden a budeme zase nahoře, to bude možná rychlovka tady ta mapa. Nad náma ještě potom jeden okruh. Ach jo. Co jsi se zabil, tak... tak dvakrát se za... No, to je. Set home. Boh. Já jsem taky spadnul.
Takhle dobrý, já tam mám někde set home poblíž, takže... Tak počkáme, kým se to vyrovná. Home. Pojď. No já jdem. Set home. Jo, ty už se za mnou. Dobrý. No. Tady je checkpoint. Tak já tady na to je počkám. No spadni. Už jsme tady u té lávy, teď jsme nad tou lávou tady, co tady je vevnitř. Já tě dám na fesky na full screen, F1 si zapnu a bude klid. A budu mít takový pěkný divadýlko. Ty. Co, Kuka? Ty set home. Já už to tady mám a mám tady checkpoint, takže máš smůlu. Pojď, další checkpoint. Ach jo. Tak alespoň to trošku komentuj. Co mám komentovat? Padám. No třeba. Skáčem. Pojď, poslední dva. Poslední, pojď. Před home. Radši. No vidíš, já seš tu. Padaj. Je to jedno, já tam mám set home, takže jako. A mám tam i ten checkpoint. Dej tam ten checkpoint radši. No však já ho tu mám. No já jsem tu též. Ještě jeden let chceš? Co? Nič. No myslím, že zase musíš schodit. Jo, oh, je. Jsem to chtěl na jeden zatím vyzkoušet. Ono by to teoreticky šlo, ale musel by ti vyjít krok. Dobrá práce, počkej, dokud neuvidíš, co dál, tak pojď. Hej, lagí. No, lagí. Tak neskákej, dokud se ti to zase nesrovná. Já se na to zatím budu koukat. Nechám si to tu všetko pěkně načítat. Kolik máš to vykreslování, ten render distance nastavený? Nejnižší. Na druhom nejvyšší. A to je smooth writing, nebo jak se to jmenuje, to vyhlazování? Maximum. Tak se ho zkus vypnout, ono to možná občas pomůže, já to mám taky vypnutý. Vůbec to vypni prostě na off. A teraz máme méně FPS. Co? Teraz máme méně FPS. Musí to minimum? Ne. To na maximum, tak mi to jde nejlepší. Jo, pak já nevím. No, přestaň. No. 30 FPS? 30? Tak pojď, to dáš. Já mám taky 30. Pojď, poslední. On spadne před posledním blokem, no to snad ne. Poticho. Máš tam aspoň někde set home? Mám. Já jsem zvědavý, kde. No, na konci. No, spíš na začátku. Jo, tam. Tak pojď. Výborně, jsi tu. Tak jdem. Diamant. Kolik, jeden? Mhm. Tak si to radši dej, že ty zase spadneš. Ale počkej. Magma. Magma, počkej, tady bylo něco, tady o to bylo něco. Dobrá práce, čekej, dokud neuvidíš, co dál. A ta lava tady pod náma, že my se nějak musíme dostat dolů. Počkej, máš ten diamant někam dát? Tak nedám to. Ne, moje. To. Já nevím, my se podle mě musíme dostat i k té lávě, co je tady dole? Aha. Co? Aha. Jo, počkej, a tam se jako máme dostat jak? Nevím. Ale teď si spadnu, co? Mhm. Až úplně dolů. Mhm. Počkej, já mám home tu. Máš home tu. Na tom předposledním, ne? Co si tam set home? Tak já jsem to vyřešil, jsem tu. Ty. Co? Tak jako mě řekni, jak jsi se sem chtěl dostat, jako. No to nejde. Ale těžko. No tak prostě jsem to udělal takhle. Ježišmarja. Ten diamant máš furt u sebe, co? Nebo jsi ho tam ne? Je. Já jsem taky svítnu. Já přežil jsem. A já počkám, kým dohorím. Já taky. Já jsem umřel.
Jak jsem mohl umřít? Počkej, kde jsem? Jem ten diamant, že máme zobrať. Jo, diamant. A já jdu dolů. Ale počkej, jak to, že jsem umřel, když je ta píspu? Je ta, doufám, píspu, ne? Hej, je. Mě to nemá přidalo. Teraz, chápe. Jem, asi si byl dlouho v té hlavě. Ne, zůstaly mě dvě srdíčka, když jsem vyplaval. Počkej, teraz dělám, hádáš tam. No, už přestaň horieť. Ne, já jsem taky sítnu, ne? Tak teďka se schválně uvidí, teď jsem znovu než tak nastavil peaceful. No, a už neumírám. A naopak mě to přidává. No veď. Přidalo mě to úplně, vyhýlovalo mě to na maximum. Teď mě to ubírá zase. Počkej, mě to ubírá, to ne? Dobrý, ubralo mě to jenom dvě. Ale tak to, já nevím, proč jsem předtím umřel. Ty jsi zase v hlavě? Ne, já jsem jen chytil, to jak... Ne, ne, ne. Dobrý. Zachránil jsem to, já mám 4 srdíčka. No tak už přestaň horieť. No, tak si říkám. Počkej, kam mám skočit jako za roh? To moje obočení asi velmi chytá. Nie. To ne, tam jsem... Jo, to je tam ještě blok dobrý. Já už jsem se tak, že musím tam za roh až. Počkej, to musím takhle. Dobře, takový lávopád jsem tady přeskočil. Ani jsem nehořel. Skoč, skoč, skoč. Hej, ty víš, že tam spadnu, viď? Ty to víš? Je to úplně jasný. Nice. A tady jsme u toho skla, co jsme předtím koukali. No. Tu je to sklo. A teraz jakože... Co? Já vím, to, pozri. Radši si tam dej set home, jo? Aha, už vím. Hej, hej, já mám. Máš? Já si ho tady radši dám tady taky. Tak ale to jsem chytil aj tak, bo... Počkej, ještě tu neskač. Bo potom chytíš aj ty. Je to tam hnedka zatím, nebo jak to je daleko od toho, od té lávy tady, co tady teče? Je, no, obok, dělej. Obok, dobře. No, tak já jsem skočil přímo do toho. Ne, diamant. Přišli jsme o diamant. Ne, já ho mám furt u sebe. Co to je? Já mám ten diamant, já ho mám furt u sebe. To je ten... tu potom nějaký plugin na to, že ti ostvojí věci. Ale to je, myslím, plugin, že se potom vytvoří čestka, ne, tam, kde umřeš. Ne, že to, že, ne, že ti to zůstane u tebe. No, ne, ani. Hej, ale já jsem nějak proskočil tou lávou a jsem na tom bloku. Dobře, já. Si fajn. Ale asi umřu, protože mi to zase nějak mrtě ubírá srdíčka. Ty zmetku, umřu! Ne, dobrý. Já jsem měl totiž poslední 4 srdíčka a furt mě to ubíralo. Takže jako, co tady nahoře? Skoro jsem tě buchol. Já jsem držel shift, to není fér. Já si tě odchotím. Hej, ty si děláš screen, jak už hořím, co? Mm-hmm. Počkej, jak já si udělám pošlu ten zápis té konzole, co mu mizet dneška z toho do serveru. A pak se můžeš spočítat, kolikrát si umřel. Ne, počkej, já si přečtu, co tady je. Level 7. Propast. Obtížnost 6,5. 6,5 ze síti. Checkpoint? Dal si checkpoint? Hej. Tak to tu bude trošku hardcore. Ježišmarja, to jsme tady u těch plotů, ne. Ne, ploty. Akorát stadion, no, toto. Já si tady dám set home ještě na začátku a skáču. První. Na ty glowstone asi nebudeme skákat, co? Budeme skákat po emeraldech. No. To je tady možná jenom jako osvětlení, nebo já nevím. Každopádně se musíme dostat a podle mě dáme k tomu žebříku dozadu. Teďka před tebou. O, dobré. Ty mě... Mě je úplně špatně z té výšky, kurňa, já mám fobii z výšek a teď jsem tady na mapě, která nemá ani dno. Bezedná propast, tady to. Krabině zase mě to poupospawnulo. Kde seš? Já se partním k tebe. Ale bacha, já jsem tady teďka na okraji, jo? Tak asi zase spadneš, jo? Tak s ním počítej. No, já ani portnu nejde k tebe. Jak portuješ, nebo tě mám portnout? Ale mě na port nějak... Tak já tě portnu. Počkej. Já už se proborávám k tebe. Já vidím tvůj nick. Počkej, proboráš se přímo na plot. Tu se nedostaneš. Tak dobře dostaneš, no. Ne, nedostaně. Teraz už je. A kde jsem byl já? Já myslím, že jsi byl tady na tom přede mnou, nebo ještě o jeden dál. Teď to nevím. Teď nevím. Set home a ještě... Já proč to taky?
Origami, mody. Akorát by mě zajímalo, co jsou tam ty diamanty dole. To bude asi ten bonus a vylevel. Co myslíš, a co tam jsou? Máš at home. Mhm, když máte za sebou boss spawně, no tak... Tak co, kde pak? Čekať, home, kde mám? Home. Zase. Kde seš? No hore. Tak když tak proskoč tou dírou, co jsi prokopal. A já vím, kde je. Aha, no. Nevidím tě. Už padám. Já už tě vidím. Kromě zajímá, co jsou tamhle ty diamanty dole. Já budem skákat v kreativu a keď spadním, no tak si to vyletím naspäť. No jen abys nelítali tak. Počkejte, to možná půjde jenom normálně, hop. To jsem byl. Nevím, proč ten hop. Vidíte lidi, jaké je to cheater musí, ano prdele. Ne. Ale já si v podstatě umřu. A schválně teďka k němi to spawne, jo? Počkej. Aha, já jsem tady. Já jsem tady, čili já si jenom dám home. Ale jsem tady normál... Aha, tak já mám home někde úplně předtím. No, však to... Kde je ta díra? Nevím. Můžeš prosím tě jít k té díře? Já si dám game hot a skočím tam za tebou. No, vidíš teda z můj nick? Počkej. Vidíš ho? Já potřebuji najít nejdřív tu díru. Počkej. Tvůj nick. Nevidím. Nebo jsem slepej. Tam jsou také díry jako těba, jedna je taká do... No. Já vím, ale může, já teď furt vidím ty díry akorát u těch dispenzerů. Je to někde poblíž té Česky nebo až dál od té Česky? Já už zamrím. Jo, dobrý, mami. Tak já ji označím. Tak počkej. Myslím se tam. Já ji označím tu díru. Ať je trošku jaký vědět. Aha. Od to. Co pak? Mě to vždy nějakou spawně bolbo. Mě to taky spawnilo na začátku. No skáčeš? Počkej, já jsem tady nahoře, já jsem teďka označoval tu díru a ty víme, která to je. Mhm. Už jsem tady. Kde jsem byl? Já jsem byl někde tady v rohu, co? Jo, já jsem skákal tady dolů. Tady dole jsem byl. Jasně, tady jsem byl. Já vždycky rozbijem asi ty ploty, asi dám home, protože asi, jako si na tom boku, tak na rohu, no tak asi si to vždy potom zle spawně. Jenom potom tady díra je tam kolem ní postavený takový komín a na něm jsou torčky, jo? Ten tam postavil, aby jsme věděli, která to je. Dobro, už mi to jde. Si musí zničit ten pod. Mhm. Tak já tam hnedka přijdu za tebou. OK. Takže to aspoň jsou ty platy. Home. Já to možná taky budu skákat v kreativu, protože... Já jsem už survival. Máš survival? Tak já si dám teďka taky chvilku v kreativu. Ať to je spravedlivý. Probourat. A kde to bylo? Jo, to je tamhle. To jsem byl tady. Jeden. Já to se poty zničím, tak... Zničíš poty? No tak, abys to ještě dát set home. Jo, tak počkej, jak to já udělám taky. Op. Tak schválně, jestli to teďka bude fungovat. Mně to už funguje. No a... Nelaguj. Set home. A jedem. A budou to takový mé checkpointy tady to. Který hnedka využiju. Jo, jsem mrtvý. Home. A jo, a jsem tu. Teďka jakým směrem. Co to je? Mě se tam nechce rozeběhnout. Zase si spadnu. Já jsem teďka na tom, jak si ty zničil ten plot.
Já jsem teďka taky tam. No, oni lagují už. Set home. Tak mě tam irituje. Už to máš? Ne. Ne, počkej, tam je díra nade mnou. Tam mě vždycky žduchne. Tak. Tam je vždycky díra nade mnou a tam mě vždycky žduchne. Dobrý, skočil jsem to. To se ti bude páčit to. Co jsi zase udělal? Nic, já on... Však já už tam za chvilku budu, já jsem za chvilku, no proč si to tady dávám. Tak, mě zbývá poslední skoka, jsem už v říku. Tak mě jdeš palce, jsem tam. Hurá. Kde jsi? Slyšel nahoru už? Au, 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 jo, ty jsi tady. Aha, pojď, pojď, dál. Checkpoint, počkej, já jsem checkpoint. Jsem tu. Pozeraj. A pozri se na seba. Jsi lepší, než jsem čekal. Pojďme to změnit. Level 8. Pozri se. Nahoru. Obtížnost 7 z 10. A to je dobrý, to se potom bude moct dát jenom líst. Počkej. Tak jdeme ale každý z jedné strany. Pojď je set home. Set home? Tu počkej, to je dobrý nápad, set home. No je tam mám, ale tu na těch rebríkoch ti to nepojde. A to je, to se dá jenom normálně líst, ne? Nebo jak si to děláš? Musíš otočkou. Ale je to dobrý, spadneš až dolů. Počkej. Jsem tam, vylel jsem to. To jak robíš tu otočku? Ne, já jsem tam skoro byl. Skočíš jakoby ven, ale pak se hnedka otočíš a jakoby k tomu žebříku, musíš se rychle otočit. No. Dobrý. Takže nerozbíhej. Tady to stačí jednou. Je to ten rebrík hore bucho? Nahoru se nedostanu, co? Musím dolů. Počkej. Borová otočka, tomu lidi říkaj. Tak uvidíme. Tam se asi nedostaneš. Nebo, nevím, zkus to. Dobrý, dobrý, dobrý. Vyrovnal jsem to. Tyjo, já tady manévruju bez shiftu. Všechno musíme dát. Je, zase toto. Je! Proč jsem na tom bol? Ne. A dobrý, zachránil jsem to, jsem tady na žebříku. Borová otočka, jsem tu, nahoru. Zekirová otočka, yes. Zekirová otočka. Nevidím. Skákej. Aha, to jsem si nevšiml. Ne, on si jel šupé dolů. Já jsem se zachránil tam na těch dvou žebříkách. Ty jsi si jel šupé dolů, koukám. A já teďka zase spadnu, už to vidím. Tak počkej, já si tam kreativ, asi aspoň dojdem tu. Nepodváděj. Ticho. Kurňa fix. Počkej, kam. Rozvidět ty to. Já rebríky nejdu. Počkej, teďka jako kam? Aha, prší. Já vytnu dash, počkej. Jsem rychlejší. Oh, sorry. No, počkej. Počkej, já tě partním. Jsem myslel, že tak daleko nedostanem, kde si? No, já jsem někde nad tebou. Díky! No. Počkej, já jsem někde na nějakým blbým mezipatře, já se tady se stejně nijak, nikam nedostanu. What? What the fuck, já se to prostě portnul. A pak kdo čítuje lidi, pak kdo čítuje, aha. tak tam se nedalo asi skočit. Aha. Tu samou. Počkej, tak já si dám kreativ a hned jsem u tebe, jo? Už mě prosím tě nikam neportuj. Mhm. Kde to jsem? Jo, tu jsem. Takže počkej, že kde jsem, počkej, ale jako já jsem tady byl někde v nějakým blbým mezipatře, já jsem byl tady. Myslíš?
Počkej, pejsi. Já jsem byl tady na tom žebříku a tady prostě mě řekni, kam tady odsaď mám jít. Nevím. Prostě... Ale tu je něco, pozri. Vidím to. Ale to vlastně nic nebude, nebo... To je nějaká chodba? Tady to nikam nevede. Aha, hej tu. Co tam je? Pak to zkusíme tam, že ty žebříky pak vedli nahoru. Ty, když skáčeš na žebřík, drž shift. Protože tam, hej. Máme skočit tam? Jo. Myslíš, že se má skákat tam? Nevím. Měla se spíš skočit spíš sem? Nebo já nevím. No, víš, to je asi blbost, co? Když se pojádá tady na tu stranu, jestli tam něco je? No, tu. A já dá se tam někam skočit? Tak tu se jde hore potom. A jo, tak já tam budu za tebou. Ne, otočka. Yes. Dal jsem to, dal jsem ten skok. Koukej, kam jsem spadnu. Tak já jsem zpátky kreativ a vyletím tady na to a dám si tady sedhom tady na těch sladech. Ne. Moc spadnu? Jsi spadnu? Já jsem kreativ a mě vím, po těch replikách. Ještě si tady dám sedhom. Tak mám. Tak. To není možný, kurňa, dostal jsem se sem. Už za tebou, už jdu za tebou. Máš se jít dolů? Nevím, skoro jsem spadl. A tady jsou ty žebříky, počkej, jak se tady potom lze? Jo, dobrý, už vím. Myslíš, že se má jít dolů? Ale to tam se nemá potom. Počkat, tu jsme byli. Tady jsme byli. What? Vidím. Tu někde? Aha. Au. Dobře, tak počkej, já se dám kreativ, zkusím se na to mrknout. Počkej. Aha. Počkej. Tady je ta láva nahoře. Ne, to není láva. Tady je začátek. Kde jsi? Tady jsme to měli. Počkej, já dám den. Já dám den, to bude nejlepší. Jsem rychlejší. No, tak možná. Tak dej. Počkej, kde jsi? Tu. A tam jsi dostal jak? Počkej. Tak jsem to vyletěl, ale nevím, jak se tam dostat, jakože. Počkej, my se musíme nějak dostat tady na to, podle mě, a odsaď sem skočit, ne? Aha, já bych musel, bych se rozeběhnout. To je daleko. Myslíš? Já nevím, já bych neřekl. Počkej, kde jsme byli? My jsme byli tady na tom. A jak jsme se měli dostat jako sem? Tady jsme byli, to vím. Tady u těch redstone, tady mám nastavený set hole. Ale jak jsme se měli dostat tady na ty žebříky? Tady nahoru jsme se měli nějak. Počkej. Jako mě říkali, že jsme tam od... Že jsme tady z toho slepu. Kde seš? Tu. Podívej. Fail dělí. Ale hele jo. Kde seš? Pozri, ty rozstadí. Mě to daleko. Počkej, já tě nevidím. Ale hele, mě neříkej, že jsme z tohohle slebu měli skočit tady na ten živřík. To nejde. No, to asi hej. To nejde. No tak je to 4 boky. Tak já zkus to, já se na to jdu dívat. O, to jsem zle skočil. Ně, proč padám? Má se live. Počkej, kde je ten bok? Teď jsem to ztratil, tady. Nio. Je, těsně, těsně, těsně. Ale jo, to by možná šlo, ale těsně jsem tam byl. Těsně. Počkej, stadion. Zkus to. I. Těsně, ale já už jsem tam málem byl. Já bych se zmáčkl shift, tak tam podle mě jsem na tom žebříku. No ve tu tady píše, že musíme... Shift. Shift, no. Já říkám, já bych se ten shift zmáčkl, tak já tam podle mě jsem na tom žebříku. Kaž? I. Musíš zase s otočkou, jakoby, že nesmí skočit moc od to. Jo, já už jsem potom žebříku lesa, já jsem z něho sklouznu, jasně. Co tam zase píšeš? Stač shift. Ale já už jsem potom žebříku lesa, já jsem z něho spadnu. Já už jsem po něm lesa, jako já to mám natočený, já vím. Já vím v podstatě, že jsem to dal. Aj. Jo, jsem tam, jsem na žebříku. Hezky. Bez cheatu, bez podvodu. Krásně. Nie. Dobře, jenomže tady odsud jsem spadnul. Já jsem spadnul, já jsem tady po těch žebřících a spadnul jsem. Tak ale okej, dal jsem to.
Bez cheatů a bez ní máš kreativu. No mám sice, ale mám natočený, že jsem to poctivě všechno proskákal. Mátko mám na... Aha, ale tam to je fakt moc daleko. Počkej, proč to furt? Počkej, teď se na tebe schválně podívám, jestli tady z těch sestupových spadneš. Nebo jestli víš jak na to. No poles, poles. Ale on spadnul. Já jsem byl už tady. A spadnul. Já jsem držel shift. Vím, že to právě nesmíš, musíš držet Včko a dopředu jít. To právě nesmíš držet shift, jinak se daleko nedostaneš. Musíš níž? Na úroveň jakoby musíš. Já jsem teďka z toho svatěl, tak počkej, já ti to ukážu. Ale vydržím shift a vždy se moc zhotí. Nesmíš právě držet shift, sleduj. Ale mě se to povedlo, já jsem tam už byl, já vím, že se mi to povedlo. No, kašlu na to. To je teďka tvoje partka, já tě budu sledovat. No, výborně. Ještě dva. A jsi tam. Pojď. Pojď ještě kousíček, ještě malinký. No, výborně, vidíš, že to jde. A nahoru. Jsi tu. Výborně. Jo, vidím. Ale tady to asi fakt nejde. Počkej, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nahoř jsme blok skočit, ale je tam docela velká variabilita dolů, takže... Já nevím. Já nevím. Já jsem neskočil, takže skákej. Hej, co jsi zase zdal? Nic. Nekecej. Tak taky můžu říct, počkej. Je to je. Ale vědět nic nemám. Teďka jsi vypil mlíko, slyšel jsem tě. Taky můžu říct. Já nic nemám. Já nic nemám, nic jsem si nedal. Cigaň. A teďka. Sedu, jo? Já jsem nic neměl, podívej, vidíš, že by mě něco šlo. No dobré, ty. Hej, on má kreativ testmate. Nemám. Hej, daj, počkej, tady to se zase necháme ještě tak nakonec dílu, tady to má cení. Dobre. Checkpoint. No a pojď si pozrieť to tu, ako to nechápem. Co to je? Level 9. Okolo stěny. Obtížnost 6 z 10. Co to jako je tady to? To ne, co to tu? Co to tu zase je? Taky no. Pahýl tady. Já ho asi rozkop... Počkej. A nejdřív si tady dám set home, ale... Hop. Taký paskvil tady. Počkej. To zase bude podle mě chtít s fotočkou, si myslím. Ne, ten dolní není nič. Bo ten horný. No, vidíš. Díky. To je velmi OP. Co dál? Žebřík, nahoru nebo dolů? Aha, dolů. Tak já nevěděl. Au. A já jsem se tě si zachytil. Checkpoint. Level 10, 10, 10. 10 z 10. Oh, what? Nechci vědět, co tam bude. Co to je? Ale jako... Jo, ale jo, to půjde. Ale já už jsem na druhým. Ty jsi cheater. A už jsem spadnul. Au. Ještě ne? Au, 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 au. No, prostě lagovat. Já dobrý, spadnul jsem se tady, takže je to v pohodě. Dobrý. Aha, tak už ne. Ono to se správně odhadnout, když zmáčknou ten shift. Au. Nesmí ho zmáčknout moc brzo a zároveň ani ne moc pozdě. Homej. Ten rok je snad ještě lehčí, než chodit rovně. Říkám, že to je ještě lehčí. Nevíš, mám, on se zabil. Hlavně jsem ti říkal, že si to dáváš, až když vypadneš. No pojď. Kde jsi? Hej! Co je? Ty jsi ma to bugol. Nějaký lak? Spadni! Cheatere! Kde jsi? Ty spadni. Počkej. Počkej, tě nemůžu hitnout. Já už můžu. Ne, už ne. Můžu? Hej, to je šmej.
Spadnul taky. Jo, padáš. Vidím tě, pádá, pádá. A už je mrtvý. Ticho buď. A počkej, on je asi nějaký lak. Play U-Home. U-Home. To máš za to U-Home. Nehytlo tě to? Já tě nemůžu hitnout, oni jsou asi nějaký lagy trošku. Trošku. Choď pryč. Ty běž, ne! No dobrý, dobrý. Hele, toho si zase necháme nakonec, jo? Potom půjdeme na ty diamanty na konci a necháme se to na diamanty až. Tam si dáme takovou zase fajtící arénu. Zase vyhrám. No choď. Hele, ty jsi to ještě ani neskočil, já už jsem byl na třetím. Já už jsem byl na třetím, jo? Ty jsi to ještě ani neskočil ten první. Je jsem na nevím kolkom. Který to je? Ty jsi to prolít, yeah. Bez tak. Yeah. A já jsem byl o tom samým, co ty. Jo. Víš, jak to je lehké? Aha, ty jsi spadl. Píči. Hej! Dáni s tím úkem. Už tady můžu hitnout, oni asi zase nějaký lag, tak počkej, jak já jdu skáka. Počkej, já tě boostním, hej, pozor. Ne, ne, nech mě, no, nech mě, táni s tím, táni s tím. Co tě vedu, tě boostním, na šipy ti tam letě dole. A to je úvod, co netrefil, spadni. Je moje věci. Ani mi vlastně ostávají. Já už padám za tebou, já už padám za tebou. Padám, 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 až na dno. Spíš tam, kde to dno ne. Já to je vůl. Proč máš šíp v hlavě? Ty máš šíp v hlavě. A ty ne, máš... Ne, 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 táhni. Ty máš šadě. Jau. Ne, počkej, dobrý, necháme toho. Ty se netrefíš. Je, jak se nemůže trefit, to je bůh. Au. Au. Je, vedle. Ale kolikrát ses netrefil, mám u sebe pět čípa, že pětkrát ses nemohl trefit. Au. Je. Ne, pojď, normálně skáká, to máme za sebou už. Máme nahráno zase skoro 50 minut, no, 50. Skák čem? Bye. Ne. Yeah. Ty vole, říkám, že skáčem, on tady furt po mně bude střílet. Ještě máme další pou při sebe. Kde je? What? Kde bych asi mohl být? Já jsem se sam trafil. Ježišmar, no to je bůh. A ještě spadnu, no to sadne. On se trafí a ještě spadne, no pane bože. Tak já jsem tam skákal toto. Já jsem tu nějak přišel, pomočal jsem tu nějaký buklej. Haló, Zekir? No. Můžeš mi nějak pomoct? Ti pomůžem. No to mě moc nepomáhá, jako. Ne? Už jsi se tam dostal? Nevím, jak jsem se tam dostal. Hej, pojď zase tě jde hitnout. Ale já jsem tě mohl hitnout, že to je dobrý. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Au. Jak dobrý? Hej, nech toho. Jo. Fakt ne. Jo. Fuja. Je. Nechaj ten šip moje. Au. Proč máš ty šipy stále v sebe? Hej, proč jsi nespadl? Ach jo. Já to není fér, když měl za sebou stěnu. Počkej, potom na diamantech, jo? To ty ne, jde to zkusit normálně proskákat. Dobré. To je šipy v těbe. Počkej, já si to vypálím. Ti pomůžu se toho zbavit. Je. A ještě se to trefí, no. Co, chtěl se zbavit těch šipů, tak já se ti pomohl. Mně to aha, počkej. Ale ona jde snad má, tak já dám tam se. Ne, to prostě nejde skočit, já to asi prolítnu ty díry. To je impossible. Tak to zkus skočit. Chváně. Hej, nech toho už. Už mám dva šípy. Nie. Už iba jeden.
Aspoň jsem tě taky schodil. Já jsem tě ještě hitl. Žel? Umřel. Tak dobrý, jdem skákat. Dobré už. No, ty jsi trošku ješko. Já nemám nic sebe. Já žádný šípy nevidím, takže jako... No, tak... Hej, dobrý, už jsem na druhým, tak já si tady dám set home, ať to nemusím furt skákat od začátku. Třetí. Já jsem jíba... Čtvrtý. A před pátým jsem spadl. Taky padá. Mě padá. Ale umřel, svědím to. Kam to píšeš? Co mě dalo, no. Jsou výmluvy, pane bože. Fucking. Toto ne, já vždycky máš konečně děsně brzo. Ne. Jsem fakt nedá tady to. Ještě jednou no. A prolítnu to. Skákej. Nevidím. Yes. What? Dobre. Já letím. Hej, já to tak dávám. Ne, poslední. Letím. No, já to si myslím, že poslední chavče, teďka se ukáže. Počkej teraz. What? A teď jsme kde, počkej. Dobrý. A o co tě? Kreativu. Počkej, jestli to nemůžem dostat. Vyhnu na ně nemůže na žebřík, pane. Tak teď se ti natočím schválně. Teď se na to je zvědavý. Vidíte, vidíte ho, jaký to je cheater. Vidíte ho. No to si moc nepomůžeš, že si vylezeš nahoru, tak si moc nepomůžeš, pojď se nad tebou. Na vši díry, takže jako máš smůlu, jestli si vylezeš nahoru. Ty jo, to je dlouhý, jak chci ty díry. Teda jsem tu. Počkej. Počkej, tu teda zakaže čo? Ne! Já nemůžu na ten žebřík. Ty jo, já se netrefím na ten žebřík, to není fér, proč se nemůžeš trefit na ten žebřík? Já jsem to dohrál. No já překávali za tebou. No tak jsme tady, takže jsme předtím začínali a mysleli si, že je začátek. Pojď sem. Daj si jí survival. Já vlastně jdeme na ty diamanty, tak pojď. Cigán. Pojď na diamant. Počkej, já to tady opravím ještě. Blbě. Kde jsou ty diamanty? Někde dole, tam jsou. Ještě jich najdem. Tu a to je dlouhý acip. Dobře, čo dohlednost. Ostalo jich nevidím. What? Kde jsi? Jenom tak. Tak pojedeme na diamanty. Pojď za mnou. Ať jsou přímo pod náma. Jsi tu? Aha, už je vidíš? Co to je? Aha, to je za... To přesně na okraj jsem se trefil. Co tam je? No to je ta hiding star. A jo, vlastně. Počkej. Můžem? Tak počkej, já si dám... Počkej. Daj si kreativu, či jí survival. Já mám survival, to asi jenom zase nějaký rok. Ne, ne, fakt mám survival. No jasný. Jestli chceš, tak já ti klidně pošlu screen. Nemáš. No ty to ale taky tě nemůžu hitnout. No však objevám kreativu. Hej, ale já ti, ale já fakt nemám survival, já mám fakt kreativ. No to je survival. Tak OK, tak pojď dolů a dáme to teda. Tak, teď mám teraz survival. Máš. No já jsem se taky změnil. Čekaj, jdem písať. Nezvětšíme si malinko tu plochu ještě? Ne. Ale... Wow, to je nějaké větší.
Tam je věc těch diamantů. Čekaj, tu jsou nějaký cedulky. Já je přečtu ty cedulky. Gratuluji. Přeskočil jsi na level 6. Aha. Musíš jít zpátky na level 6 a skočit odtamtud. Aha, tak já padám, tak počkej. Mrkneš mě teďka ještě tak, že já zase budu spawnout tady někde pryč, jo? Tak tě No prosím tě... počkej, kde to jsme? Já jsem před dírama. Úplně jako před dírama. No a mám tě bortnout? No, portni mě ještě tak prosím tě, běž na ty diamanty a portni mě! Já jsem úplně na začátku před těma dírama, jak jsme tady po sobě stříleli. Tak počkej, musím dát nějaké diamanty. Tam jsou. Si tu. Dobře, díky. Čekat. Zvětšíme to? Ale to je dost malé. Co? Zvětšíme to ještě. Zvětším. To zvětší. Spíš do šířky, ne? Do rojka, spíš do šířky to zkus. Třeba No tak tak. o 3, o 4 to zdej. No, takhle to bude pohoda. Ať máme taky trošku místo pro naše gladiátorské zápasy, které jsou v každém videu. Dobrý. Tam bylo ještě za cedulku? Připravený? Tak pojď nějak tak doprostřed. Hej, ty jsi měl meč. Spadnul, Já co? jsem vyhodil. Tak pojď nějak doprostřed, to je spravedlivý. Počkej, si dám ještě to. Počkej. No, můžeme? Tak počkej, jak nejdřív se jeden druhýmu pokloníme. Dobrý. Ring. Jak na sumo. Tři, dva, jedna, teď. Já. Bye. Ach jo. Mám tě barnout? No. Počkej, já si dám ještě set home, jo? Dobrý. Hej, ty máš meč? Dáme ten meč. Ale úplně myslím, nejenom ty strany. Hop. Co A jsi tak padá. chtěl? Počkej, mě se vypnuly stopky. Ne, Aha. mě se vypnuly stopky. Dobrý. Padni. Ne, spadni ty šmejde. Spadni, spadni. Teďkrát musí spadnout ty. Co to máme nějako jako nafilmovat? Co? Něco. Tam nafilmovat, že jsem spadl. Ne. No, já tě nemohu hitnout teďka, teď měl takový štěstí, jsi stál na posledním bloku a já tě nemohu hitnout. Ne. Jej, ale dobře jsem se teďka držel, teď jsem se držel dlouho, to musíš uznat. No. Počkej, jak já si dám home. Kde bude? Tu je. Já tě nemůžu hitnout. Já. Dobrý, už to jede. To bylo jako předtím, předtím jsem tě taky nemohl, předtím jsem taky nemohl hitnout, protože byl lag na serveru. Žádný, že jsem měl kreativ. Halo, taky slyšíš mě? Halo? Teraz si úplně na Halo? kraji. Zeky, Hej, slyšíš? Rob, hej, dobré. Zeky, slyšíš mě? Já nevím, asi to zase spadlo. Je Slyšíš mě? jasné. Halo? Halo, Zeky, slyšíš? Halo? Halo? To je blbec. On mě zase neslyší. Jasné. Halo, Zekir, slyšíš? Zase tě nemůžu hitnout. Dobrý, už to jde. Taky si teďka nemohu hitnout, co? Leč. Počkej, teďka tam budu. Ty. Nemůžu tě hitnout, sakra, ty taková šance mohla být. A teďka už nejsem na kraji, takže máš smůlu. No ani já. Víš, to teďka má kdo z koho. No tak... Oh.
Je tady umlátím jak kočku. To je těba jako gora. Já nevíš, jak to jméno vzniklo, prosím tě. Ne, nechci vědět. Otrosmolák. Pojď sem. Ty, já jsem měl poslední 2,5 sedíčka, jsem měl štěstí, ať jsme les. Musím tě mal dorazit. Čau. Ježišmarja. No já taky. Já jsem to stík zareagoval. Já jsem nevím kde, aha. Juj. Myslíš? Nein. Běž do prdele. Yes. Kam to lezeš, Nikam nepolezeš. Ty žebříky jsou moje. Nikam nepolezeš. Je tvoje. Kolik máš ještě sedníček? Veda. Já taky. Nein. Proč mám moje šitovat? Hej, ty cheater. Já nejsem cheater, ty jsi cheater. Já někdo tady mohl lítat, když měl survival. Víš, ale jako to bylo mojou chybou. No, i když jako nevíme, jestli jsi vůbec ten survival měl, že jo? Ne, počkej, kde jsem, aha. Jau. No, počkej. Já vím, že tady budeš čekat za tím rohem, je to úplně jasný. Baj. Yes. Hej, ukončíme to už, máme zase nahráno 1 hodinu a 5 minut. Tak... Můžeme. Tak počkej, kde jsi? Tak pryč. Hej, říkám, že to ukončíme. No tak pojď hore. Kam? Jako úplně nahoru? Mhm, tě partním. Ne, tak počkej, jak já jsem... Game mode. A už letím. Říkám, že už letím. Počkej, kam jsem to zase portnul, na tu žešku. Čo? Jo. Omen, tady rozbil. Pardon. Tak pojď stoupni si na jeden z těch sloupků, já budu třeba tady. No tak počkej. Pojď tak to někde vidí na toto. To cedulku. Co? Takže to mohu nechat. Pojď na ten druhý vedle mě. Tu na to. Okay. Tak jo, tak počkej. Počkej, já ty jo. Právě proto. Víš, že mi jasný, že mi říkáš survival. Ne, já jsem si dal kreativ. Tak jo, tak pojď, tak to ukončíme. Mhm. Nahráno 1 hodina a 5 minut, no, to říkám. Tak jo, mi no. To teda pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady to video líbilo. Jo, to teda trošku občas zmatený, protože jsme často nevěděli kam jít, hlavně ze začátku, jak jsme tady vůbec hledali, kde je začátek, viď? No. To byla docela sranda. Tak jo, tak my to tady ukončíme, doufám, že se vám tady to video líbilo a zase někdy, ahoj. Čus.